Naschledanou. To byl vofous. Je tam. To byl ten musný místo. Ježiš, holky, tak teď jsme viděli pravýho. Já ho tady nechci. Hotová. Já ho tady nechci. Já tady taky nechci. Nechci. Jsem byl hotová. Já ty kebaby nosit nebudu. A já ty džihády nebudu. Holky, já ty kebaby ale nosit nebudu. Taky. Holky, ale já ty kebaby nosit nebudu. Já ty džihády žrát nebudu hlavně. Já zašla fetovat. Ty fetuješ ty kebaby. Tak už je to i tady. Ty jo, něco takového. Takhle to nosej. Já a nevíš, jako... kde je pod tím. Jako co? Je tam terorista, traktorista. Ty mešity a ty minerity nám začnou tady stavět. Minerity. Oni nám tady začnou dělat minerity? To ať nám sem netáhají do téhle republiky. Já byla tohle zna výplní. Se snažíš třeba je zvětšovat tady několik let a oni pak přijdu udělat minirety. Jako ještě, aby nám zakázali chlastat. Takže to bys byla v prdeli.